Nastoupit do autobusu, vzít si tam knížku, začíst se do ní a ještě si ji odnést domů. Takovou možnost mají tento týden cestující na Přerovsku. Do vybraných spojů totiž pracovníci Městské knihovny v Lipníku nad Bečvou dodali skoro 500 vyřazených knih, které by jinak skončily ve sběru. Místo ven z okna, nahoru do sítky na zavazadla. Pohledy cestujících v autobuse se tento týden upírají nezvyklým směrem. Zkoumají, jakou knížku si v autobuse přečtou a když se jim hodně zalíbí, můžou si ji zadarmo odnést domů. Dostali jsme 4 bedny, jedna už je rozebraná a to jezdíme teprve druhý den. Vybrané linky převážně na trase Přerov-Lipník nad Bečvou zaplnilo celkem 450 titulů a cestující i řidiči jsou z tohoto nápadu většinou nadšení. Se dostanou mezi lidi, kteří si mohou knížku přečíst a nemají na ní peníze. Já než dojedu, já to mám přečtený, ten zešitek. Strašně šťastný jsem. Jo, dobré to je. Něco pro lidi aspoň. Ne všichni mají na to, aby si kupovali každý novou knížku, tak aspoň ti starší, ať si počtou. Staré a opotřebované knížky museli v Lipnické knihovně uvolnit místo novým. Některé se ocitly na seznamu třeba i proto, že je měla knihovna vícekrát. Pokud by se nedostali do autobusů, skončili by ve sběru. Jsou tam detektivky, romány pro ženy, sci-fi literatura, je tam také něco z naučné literatury. Autobusy vybavené knížkami budou jezdit po Přerovsku až do konce týdne. Akce se koná už po druhé. Loni byla úspěšná. Čtenáři si úplně všechny knížky rozebrali. Minulý rok jsme měli v autobusech kolem 350 knih. Vrátili se nám prázdné krabice a i páni řidiči si dokonce vzali. Letos se mezi lidi kromě knih poprvé vydali i vyřazené časopisy. Pracovnice knihovny je roznesly do čekáren lékařů nebo do kadeřnictví. Martina Tlachová, Česká televize, Přerovsko. 180